V termínu 23. a 24. září uspořádala společnost Labská stezka čtvrtý ročník konference Labská cyklotrasa od pramene k moři napříč Evropou a bez bariér. Po Pardubicích, Nymburce a Hradci Králové se tentokrát setkání nad významnou evropskou cyklostezkou uskutečnilo v konferenčním sále zrekonstruovaného hradu Litoměřice. Zvali jsme samozřejmě všechny starosty, kterých je asi 140 na celé labské cyklotrase. Přes infocentra jsme zvali i projektanty, zástupce infocenter, projektanty, zástupce cestovního ruchu a vozíčkáře, cyklisty a všechny, koho zajímá labská cyklotrasa. Ten první den byl věnován hlavně cyklotrase. Probrali jsme vlastně celý průběh od Vrchlabí až do Hřenska a zjistili si, prezentovaly se novinky na té labské cyklotrase i plány do budoucna. A odpoledne bylo hodně o mostech, přívozech, lodní dopravě a byly tam také věci kolem bezpečnosti. Ústecký kraj měl na litoměřické konferenci nezastupitelné místo. K dokončení labské stezky totiž přispívá velkou měrou. Ústecký kraj je nejdál, protože už má asi 75 až 80% cyklostezky hotové. Letos se otevřela krásná bezbariérová lávka v Čelákovicích a v Brandýse nad Labem se otevřela nová cesta přes Ostrůvek s mostem, takže už se nemusí nahoru do města, ale jezdí se podle Labe. Takže to jsou ty novinky u nás. Jinak na Hradecku a Pardubicku se připravuje intenzivně hradubická cyklostezka, která by měla spojit velká statutární a krajská města Hradec a Pardubice a prvním rokem je v provozu stezka z Hradce do Kuksu. Takže těch novinek je hodně a Hradecký kraj, my na tom se také podílíme, zpracovává nadregionální strategii celého kraje dálkových tras. Zajímavé příspěvky přednesli v rámci konference také řečníci z Litoměřicka. Byl tady pan místostarosta ze Štětí, který prezentoval společný projekt dvou místních akčních skupin a jedná se o pravobřežní vinařskou trasu, která bude pro pěší i cyklisty a spojí vlastně vinařské oblasti Mělnickou, Roudnickou, Litoměřickou a Žernoseckou. Bude to takové odlehčení pro tu páteřní dvojku cyklotrasu Klubu českých turistů číslo 2, která začíná být hodně frekventovaná i cyklisty a tudíž i nebezpečná. Další zajímavá prezentace byla pana starosty z Roudnice nad Labem, Vladimíra Urbana, který také prezentoval vlastně alternativní trasu po levém břehu z Roudnice směr Nučničky, Terezín, Litoměřice, která by měla jednak odlehčit tu pravobřežní a umožnit i okruh Roudnice, Nučnice, Nučničky přívozem a zpátky. A ten okruh by samozřejmě byl zajímavý nejen pro turisty, ale pro roudnické obyvatele. A další prezentaci měl pan Jindřich Zídek, což je ředitel povodí Dolního Labe. A ta byla velmi zajímavá, jednak tam bylo hodně informací o tom, jak je to s údržbou po povodních, jak je to s povrchy, jak je to vůbec se zelení a s cyklostezkou z pohledu povodí Labe. Středeční program se více zabýval bezbariérovostí, vybranými městy bez bariér, vývoji bezbariérových map a metodice jejich tvorby. Dále se mluvilo o trasách Klubu českých turistů pro vozíčkáře a turistice nevidomých a tandemové cykloturistice. Právě v otázce bezbariérovosti má zatím labská stezka co dohánět. Česká strana hledá inspiraci v sousedním Německu. Snažíme se zjistit, jaké podmínky jsou tam pro vozíčkáře, takže začínáme hlavně u nás, dneska to bude o těch bezbariérových mapách, které zatím některá města mají, ale většina ještě nemá a v podstatě ta jejich metodika není jednotná, každé město si to zpracovává po svém, takže tohle to bychom chtěli na příští rok otevřít a víme, že Drážďany mají elektronickou mapu, tak vlastně trošku i skoordinovat podobu těch map našich a německých. Máme Česko-Saské Švýcarsko, máme České Švýcarsko, máme tady mapu Krkonoše bez bariér, stezky KČT, každý to dělá svým způsobem a my se snažíme pomocí té výstavy to skonfrontovat. Dneska o tom budeme diskutovat a dobrat se k nějaké výsledné podobě. Každý vozíčkář má jiné možnosti, dneska jsou elektrovozíky, takže dá se zvládnout po rovině i ne úplně asfaltový povrch, ale těch úseků, které jsou opravdu bezbariérové, je poměrně málo. Já bych řekl, že to je tak 10-20%, protože i ty cyklostezky jsou často
vedeny po sklonech, které jsou větší, než dovoluje norma těch 6 nebo 8%, jsou někde i 20-30%, a to už pro vozíčkáře je vlastně bariéra. Bariérou samozřejmě jsou i frekventované silnice a třeba blátivé nebo hodně nespevněné úseky. Program konference zakončilo představení nového vydání Atlasu Labská cyklotrasa v České republice a webových stránek www.labskastezka.cz. Konference se konala pod záštitou ministryně pro místní rozvoj Věry Jourové, hejtmanů Královéhradeckého kraje Lubomíra France, Pardubického kraje Martina Netolického, Středočeského kraje Miloše Petery, starosty Litoměřic Ladislava Chlupáče a generálního ředitele agentury Czech Tourism Rostislava Vondrušky.